Takže čo lidi, vítám vás u dalšího videa, zase mé zlouka. Tady se mnou. Druhá část. No prostě jako chtěl říct, že to natáčíme hned potom. No to jasný, ale druhá část. A Ezra, nevíš, že jdem na to, na bot? A mám jiný skin, mám Mafia. Shut the fuck up, vole. Počkej, já napíšu. Máme hrem 3 skiny versus 3 skiny, jo lidi. Oh, a Darius má stejný skin jako já. Jak můžeš mít větší rychlost, než co to je za bordel? Ty jsi flashnul nebo co? Ne. No to se flashovat, ty vole. No ne, jakože seš o takový krok a já mám 390. 6 skins, 10 players, nekecej ty vole. No prostě 4 jsou trapáci, no. To byste chcete vidět, je jako. A do prdele, cože, já myslím! Ty vole, ty seš noob! Si tady udělám takový kam. Ty krávo, Vojto! To zase přežije. Ty vole, on mi dal fear, já jsem umřel, ty vole, skoro. Koukám. Já nechci hrát proti němu. Já chci hrát proti Shenovi, vole, a Diáně. Nesmí nahoru. To je snad ten nejhorší kombinace, co jsme mohli dostat. Kreténi, ty vole, umřeli. Češi. Tohle bude blbá část, jo. Tohle asi prohraje místo tý, toho vítězství, co bylo v první části. Teraz rád to koukám. Zabíhej! Neumí. Abych v pohodě zabil, ještě by to přežil. Pražáci. Já jsem mě mrdil. Tohle prodali, protože tohle nevyhrajeme. Proti tomu Fiddlestickovi nebo. Musím to hrát defenzivně, no. Takže já mám jako jiný skin a Vojta má jinou postavu. Hm. Se skinem. Ty jsi měl předtím, ty jsi neměl předtím skin? Měl ale jiný. Cože? Já jsem měl tu agentku. Jo. Rečus. Tohle nejsou slavý protivníci. Dobrý. Vojto táhni, když to na tebe hodí. No, jasně. To ale proti Fiddlovi to nemá cenu. To je dobrý, myslím, že postavila nikdo prostě za ní nehraje. Z nás. Pro mě to za ní třeba nejde. Pro mě to nám je těžké, asi to za ní budu muset zkusit. Cítil jsem small luck? Já taky. Já jsem nechtěl mi to vystřelit. No, tak jsem musel chytit oba dva luck. Můžeš tam zůstat, já tě nebráním. Ale já bez many ti nepomůžu. Aha, dobře. Ušel jsem od tebe, ale tě mi to pomohlo k ničemu. A už to šlo na mě, ještě k tomu. Jo, asi nevidím ani. No a creepím. Nesmíme ho hlavně nechat feednout. Co děláš? Nesmí ho nechat feednout, jinak... Co to bylo? Co pak? Ty se splashnul a hodilo... Co děláš, kámo, co děláš? Tak to tohle na base, ty vole. Jdem no. Tohle na base, vole, já na okamžu, že tady surrender, protože 0-4, ty vole, cože? Co ten náš tým mohl vytáhnout, ty vole? To je fakt 0-4. How, ty vole. První hra byla lepší. Aha, oni mají všichni plný runy od nich. To tak to už by našem levelu měli... Dobrý, kdo jsou tuhý? Našem levelu by měli mít všichni plný runy. On umře, koukej. Umře určitě. A ten Barlocher vypadá pěcky. Vypadá no, ale ty se neumíš. Prej. To nikdy neskoušel. Neodsuzuj, ne? Neodsuzuj. Cože? Ty tam byl v ty vole v té sekaře. U mě jo vole. Já jsem fakt na to kouknul. Mě na stůl to vypadalo. Já už byl daleko už tak jako z pohledu. On to jebu. Fuj, někdo rozsvítil, já jsem se lekl jak prase. Už to hrajem večer ty vole, vysvětli mi to. No protože je to strašidelná hra, strašně malá hra víš. Čau. Fiddle mi ty myslíš, že se tě bojím nebo jako co to zkoušíš nevím.
Čo ty, já už jsem se bál na koho říkáš čau, ty vole, ono to na fidla. Mě by zajímalo, proč na toho Darius se stavil ty vole tamto, když vůbec to k ničemu není. Říkám si tak, že Darius, nebo Darius byl dobrá výběr, ale ty protivníci jsou nějaký, spíš strana byl blbý výběr. No. A dobře, že se staví Magic Resist bodky. Aha, ani jeden zase není Magic Resist. Já mám přemýšlet, že se asi postavím Magic Resist bodky. Jdu za boty. Co tě přitáhne vás s botama, no? No se může přitáhat více rocímu. Co teda pát? Miss. Nah. Dobře. Ježíši. Ne, to jo, viď vole. Bude to, když tak umřu já, jo. Tebe potřebuji nafídit. Prostě oba, no. Máš taky heal? No, mám taky heal. OK. Můj to vyřeknout život. To teda nejdu, vole. Umřu! Mě vysával, vole. Nebo prdele. To už ti nešlo pomoc, sorry. No, tak to bylo asi něco. A ne, mě killing spree, to může surrendnout rovnou, že to jedna na dead. Need gang mid. Oh no! Mě bolí ouška. To co to je? Prostě... jo! Ten Mazhar vypadá docela dobře, jo. To pak jedno, vole, jak vypadá, když to... Tak jako kdy šunky? Stavil jsem se někde zdy, vole, trošku vedle. Zabil jsi ho toho Dariuse? Jo. Dobrý, okej, máš ty kill, takže se... Takže umírám já. Ach jo. Cože, ten Firl je hrozně daleko. Já skoupím Firla a budu za ně hrát normálně, já už ho mám vlastně. Budu za ně hrát normálně do Firla. To se musím zkusit. On je na ablice, sorry. Tak to jsem zahrál. Já zabít jaký prostě neumím. Já taky ne. A Diana je co? A Týmo je co? Týmo není ablitěk. Týmo je všeho chuť. Dobře, Jax je taky všeho chuť. A Diana je co? Všeho chuť. Aha, já jsem ten ablitěk. A chci útru. No to, zabít těho hodně lidí jako. Já jich mám docela brzo. Jej, mám teď po tomhle zabití. Asi tak. No ještě na ty vole. Až po tomhle. No já ti to, skoro. Sakra. Fuck shit this. To si děláš prdel, ne Vojto? To jsi nezabil. Do prdele! Tu bys to utrnul nezabil, a to vím, zabil. Filipe. Zabil, jsi žádal kluka. Jasně! Já bych to zabil, neboj se! Jasně! Takže, tak bys to zabil, no. A co s tím teď uděláš, ha? No už nic, ale víš, že rodí příští kill. Udělal pro to cokoliv. Tak jo, tak se proč do sedla. Jsi jak zpomalnýho, jsi jak zpomalnýho. Jak ty to řekneš, když už na tebe se utočí, vole. Ne, já si budu to říkat půl hodiny předem, protože já vím, co přesně udělá, jako. Já si taky myslím. Ještě jako otázka. Prostě má. No a co Fidle, jsi nějaký drzem da Fira, já jsem prdeli. Zas ta mrtka přišla. Já mám půlku many, vole. To nedopadne dobře. A on se pro... On se prodrncá, vole, tím vším, takže v to je v pohodě. Jasně, že zavalíme za chvíli na ústu. A já jsem si pojď, jestli použije Fidle, protože tak jsme prdeli. A do prdele, zdrhej! Oh fuck! What the fuck? What the fuck, já ho nevidím. Hej, co to bylo, ty vole? Invisible dick. Já to mám natočený, viděl jsi to? Možná, že to bylo, jak bylo v tom kuřový, vole, ale... To pochybuju. Co to bylo? Ty krávo. No možná, že to bylo v tom kuřový, ale tak to. A já jsem viděl, jak něco ubírá, a pět asi tam není. Aha, aha. Jsem se to podvěží, vole. Ty si tě přitáhne, skončíš. Tak to bylo hustý teda. Pre invisible dick. To bylo? Nevím, ale zabijalo mě to. A ne, já jsem nechtěl dát to
Exatus, abych ho zdrhnul. Ale no smysl. No oni jsou popnutý, ani nemuseli dát kill, ty vole. Máme dobrý postavy. My to máš úplně stejnou. No a co, vole? Co si mám udělat jako? A nevypadáš na to, že bys byl nějakou... Ezra, vole, skiller jako prase. Já mi to zhrál, jak jsem mrtvý. Master ještě větší. Říkám, já mi to zhrál, jak jsem bro. Talon 6-0, Diana 5-0. Fiddlestick 2-0. Lopr, Vojto, kde jsi? Ty je tu, bro. Na minu jsou 3. Jde pomoc mít? No jo. Aha. Počkej 10 minut, ale to bude. Přemýšlím, že natočíme ještě jedno video. Jo, on to je spotka Darius jenom. Poměrš jen. Fuck, aha. Tam čekal ten hajzl. Pojďme to. Tohle, zase! On má vlastně neviditelnou soutěně. Pič. Jsem nevychytal. To je v prděli. No to je. Trounu tě. Super, jo, trounu tě. Super, špatný, ne? To nevěříš jen tak, ne? Cože? Taky hacker. Prý trounu tě drně. Jo, čurzo, můj to žije. Ti tě zabijou ty vole, ti šamponci, ne malý vole. Ne. Tvá mínou jistě zabili, my jsou v něm míral. Hej Darius, nám pošle věž jako dresej. A jako to s tím mám udělat jako? Bad boy Darius. Fucking umrady. No jako máš tu... Hele máš to zachránit tu věž, i kdybys měl umřít. To asi nestihnu. To mám 400 rychlostení, tam úplně hovno. Ty jsi kovnej. Moratyko! Zatím to nás se prdeli. Ale hovno, ale na mě nemá. Můj attack speed. Teď jsem mrtvý teprve. A jo, prosím tě, nestráváš. To nedáš, že už se snesl... Ty vole, nevěděl. No, dojede. Dojeduj se, ba. Ty bych tě zabil. No, hajzl, jsem to se pozná. Říká Talon. Na svou hajzlovskou ultinu. Bacha, od... Zase ty vole. A ten zase asi vyhraje. Tak okej. Okej. Už jsem psal dřív, vole, než mě říká byl. Ok, teď se vyhraje. Tak to je jasný, že opnutej. Tvoje, oni nezabijou šina! Kolik? Krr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 
vole. No vole, čekal na Dianu, krávo, to jsou retardi. Hej, ty vole, ten černý skiller, jak prase, vole. A kurva, a kurva, to jsem nevím dělat. A kurva, a kurva, ty jsi moc dobrý. Vojto? No pokusím přeště běžně naproti, ale jako... Vojto, kurviš. Kdo kurviši? Bull, do piči! Diana tě patrolí, vole! Bullshit! Vojto! No. Dobrý. Nechuj tam, nechuj tam. Diana chci pěla na kouzlo. Na to, more! Diana se pěla na kouzlo. Vojto, přitání. Je. Na bullshit! Bole, už tě nepomíšu. Slovu, slovu! A ty pořád rovně, aha, tak to je, to je nevychytanost jako z třetího stupně, jo? Ty vole, kdyby ten nezral od metra. Taky. Jsi přišel tam pro kilo, vole. To nejde prostě tohle, ty vole, my to jsou všichni vec. Na hoře, takže, jakože, Ty to jsou všichni vole, jenom Češi, vole, tak co s tím máš potom dělat? Nejsou. Ne. No, tak oni jsou spolu, že my jsme taky spolu ty retardes. Aspoň tři jsou, mají aspoň
Přeně, vole, a ještě někdo podle mě určitě. To není možný. Ty dám, vole. No teď tam přijde z vás zbytek týma a se půjde po vás. Škoď. Ne, Diana se to jde projít smidem, vole. Zabil jsem ho. No, jako nejde. Jako vůbec, jako šampone. Sere, drdím. Hele, Diana, pejče. Oj, to měl jsem tě rád. Byl jsem dobrý tým. Oj, jsem nejlepší? Že já nic nedělám! Dělej zabít, ne, Vojto, ty vole! Jsi posral, ne? A dokud ti rovnou, ty vole. No Talon, tak to jde do háje, čau. Talonium, toho jsem zabil. Talonium, ty vole. To je jako... Dobře, vole, zabil si Talona, to chci vajet. Jsem king, vole, teď jsem mrtvý. Jsem taky zabil Talona. Jo, jo, ale... Ale to mi chce rozrastit, to je horší. Tady mu dělá skill, ty vole, jsou všichni tuhý. Jako ne, fiddle, že? Jako prase. Ne, já tohle neumíte, more. Hele, já mám víc skillů, jak všichni se jich týmu, kromě toho na Diany. Proč nebo to koukni na video, já jsem tady, nebo radši. Radši se nekoukej, radši je to Dickenzi. Au. Pojď. To jsem já? Small fail. Ty krávo. No, pro mě nedaj čat, daj čat, jako bum! Fuck Talon! Tohle je v prdeli. Myslím! To je v prdeli! Myslím! Ty jsi blázen, ne? Já myslím, že myslím s Mikimi. Ticho. A já vím, že má... Za 2,5 minuty končíme! Ono když zdrhám, vole, ono se ti to říkám, vole, napiš to. Tak napíšu nějaký jiné. Ty do prdele, vole. Ty do prdele. Už to bude jako prohranou hru. Ty do prdele. To je v pohodě, to otočíme, že jo, když se prostě spolčíme na jedno a takhle pojednou budeme zabít. Když se spolčíme na jedno, slyšíš se, vole? Počkej, nechci mluvit. A když se takhle budeme pojednou zabít, tak by to mohlo, takhle by to mohlo jít. A musíme nějak oddělit, takže jsi nám rada. Máš nejvíc killů, prej, tak jsi nám rada. Pojď zabít toho more Dickenzieho, no vole, zdrněte všichni, kdo umřel, no to prdele. To dávala jenom rutinu, ale jako, odešel vole, odešel ze světa vole. Kde seš more Dick? Ty tady nejdu, jo? Hej more Dickenzie, ty vole, ta, oh! Zabij, ne, nepodběží. No a jako cože podběží, ty vole, co s tím mám udělat? Nic, máš se, já koukám na to, jak umíráš. Prý nemáme dávat surrender. Blázno. Ne, počkej, OK, ale ať se pohnou, ty vole. Oni to stihnou. Já dám surrender. Oni to stihnou, vole. Nestihnou. Ne? Ne, koukej. Ty vole. Já hrozu Talona. Vole, jako... Co tam mělo být, ty vole? Talone? Možná mě zabiju. Jdeme na ně, ty vole, pojď. Wow! To prdele, mě on zabil. No, teď se zabil. Víš, kde nesnačí sílu, ale ten Darius tam dole. Pytla. Dobrý. Nestihnou to. Hmm? Ty vole, kudy ten do prdele Darius běží? Taková honička na skřítky, ty vole? O, dobrý, ten ho zabije. Jo! Mám kill, more! Mazar je mrtvej! Hej, pojď, na, na, na. Počkej, stoj. Mazar je mrtvej. Víčko, máš umřeš. Vole, ten se dodává tu džungli. Tam jenom šel běžet, vole, tu džungli. Ne, to jsi neměl, vole, on tady je. Talona? Krásu, čum, co má, vole, ten Talon už. Talona? Jsi posral, ne?
Má koho asi jinýho? No nikoho, hele! Ani jsem si ty vole neškrtnul. Dal jsi tam něco? Ne! Zdal ne? Ne! Tak co, ty zdal jo? Ne, já jsem dal ne vole. Proč dal ne? Proč jsem nechtěl vole? Tady nechám je vyhrát vole. Kdo už dojíhal nebudu. Takže nechám to pušovat radši. Jo taky vole, neboj. To jsem mohl dát Surrender, ne? To bude to samý. Já vím. No vole. A z tohohle lepší pocit, já to znám. Spíš horší, vole. Ne, ale furt máme šanci o to otočit, vole, když teď zabijem Shena. Což je nemožný. No okay. Tak ne. Tak nezabijem Shena. Mám zivu tebe, tak bude. Ale Darius se zabijem. Když jsem toho názoru, no, že nezabijem. Shena, vole, Shena! Jebu, vole, jsem mrtvej skoro! Teď si tu. Jo, jsem mrtvej skoro plný! Ničí nám jedno bytvory, je to v pohodě. No! Ty jsi mít ve friendech, ty vole. Jo, ne, jsme hra nemocný. Taky ne. Ve friendech mám lepší, ale. Mám Bartáka, Jorkyho, Kubu. Ale umřeš. Já říkám, ať to pušne, ty vole. A jako ne, nezachráníte mi prostě, mi to necháte vstipnout, Vojto. Aha. No aha, vole. Se nekoukám, ty vole. Tak hraj, vole, my ještě všichni hrajem kromě tebe, jako. Ty jsi tady zdechnul, vole. Dobrý, no. Bude nesmrtelný, vole. Víš co, ono to má, on je tam takový, takový skill, víš. Jo, normálně za ní budu hrát. Dobrý, no. Ale kde to je no, no. Zabíleš! Tu diču! To Dickensy ho zabí. On pá dobře, ale ten Shen. LOOOOOO! On zabil? Jo. Čím? Vole, tím jak projítává ty minivlny. Jo, jsem to nejslepší kouzlo, vole, od ní. Mrtvý. A to je v prdeli. No jak dobrý, jsme mrtví. To se dohýluje hezky. No je zpátky. Já no kašlu, oni budou mít zbytečně dobrý staty, vole. To já radši nechám, vole, to dopušovat. Darius nebude mít dobrý staty, vole. To ne, ty ne. A jenom mi Darius, vole. Máš, tak jsem to názor, že mi Darius je bu. Pojďte do něj! No dobrý, končíme. Ono ho to mám zničilo, zabilo ty vole. Koho? A to bylo na base to. Má zahara. To ubráníme, Dickensy! Ne, teď to puštěte, má to 10 sekund! Jo, jen tak vyhane Alive s Trabadonem. Mně to bude jedno, kdokoliv by si byl Alive, vole, na zabije. Už se na mě nedovolí, co, když jsem takový opnutý. Už mám life shield, vole. A co jako? Ty tady budu čekat před tím basem, vole, všichni přijdou. Jo, budu tady. Mě to ještě někdo odrážet. Nemůžu, prostě nemůžem vzdát. Ne. Tak znovu. Ne. Co děláš, vole? Mohli jsme to už dávno zdát. Strapný, vole, zdává všechno. Musíme taky něco někdy vydržet. To ti připomenu, vole, až budem hrát, vole, budeš to projít jak prase. Vole, surrendnu. Tutru, tohle je damage jako práce. Ne, on tam nemohl zůstat, Vojta, aby se byl to fidelistika. On se musel zdechnout prostě. Jestli vole, ono to jde do něj, tyhle, co to je za... Vole, nesmrtelné, vole. Což mi tam nechce, jo. Dneska, teď běž na věc předání Shenu.
Jemu to nic nedělá, ty vole. Však já jsem řekl, že se takhle dá opnout, že to mi složím. BG vole, drž hubu. A Filostik byl fakt jako nějaký. Hej vlastně, a jo, nešlo mu to nějak, ty vole. Filostika jsme dál.